Ahoj, tak co? Ahoj, brácho, no tak prosím tě, jako dneska jsem byla na další chemoterapii, ještě půjdu dvakrát a na konci května mám kontrolu. Snad to bude dobrý, doktor říkal, že by to mohlo být v pohodě, protože to bylo zachycený včas, ale já radši jako se na tady to moc neupínám a musím doufat, no, co jiného se dá dělat. Hele, prosím tě, nechceš zajít třeba teďka v sobotu na oběd, Anča bude pít kuře a přijede i Anička s dětma, tak můžeš klidně přijít. Zveme tě. Jo a pokud se uzdravíš, tak uděláme oslavu. Co ty na to? Je, to by bylo pěkný. Aspoň bych konečně ty drobečky malý viděla. No a sešli bychom se takhle jako rodina. A taky bych se mohli pozvat tety, co myslíš, no? To bychom mohli, protože ty už jsem taky dlouho neviděla. Mohli bychom se všichni radovat, jako za starých časů. Taky bychom mohli se vzpomínat na mámu, na tátu. Jo, brácha, už to taky. Budou 4 roky. Teďka, co máma umřela.